A s číslem 31 nastupuje Lukáš Kraus, Brno Rybníček, a jeho pes se jmenuje Iraus Dag Barbar Beskydy. O tomhle třetím závodníkovi víme, že minulý týden obhájil první místo na mistrovství světa francouzských ovčáků a kde jinde než ve Francii. Takže vaše poděkování za vzornou reprezentaci je na místě. Thank you.
Jenom se snaží zatím, co? Mm-hmm. Není tak divoký, jak ti němečtí ovčáci, takový trhlej přitom. Ale rychleji se mi dělá dneska dost. Plnění těch, že by to nebral zrovna smykem. Nyní hodnocení Lukáše Krause. Takže tady jsme se viděli velice pěknou poslušnost s velice pěkným trvalým projevem radosti, s pozorností. Vytkl bych mu jenom, že u pomalé chůze mírně překáží, což nedělá za normální chůze a místy někde trošku předejde. Ve skupince by obejití těch osob mělo být těsnější. Velice pěkné bylo zastavení, kdy ten pejsek okamžitě rychle se přilepí k zemi zadkem. Hodnotím velmi dobře. Odložení v sedě za pochodu, reakce na povel okamžitá, je tam orientace na psovoda celou dobu, takže hodnotím výborně. Odložení leže za poklusu s přivoláním, reakce na povel tam byla, ale to zaujmutí polohy bylo po takovým poskočení. Jinak přivolání velice pěkný, rychlý, přesný přesednutí, přesný přisednutí k noze. Hodnotím velmi dobře horní hranici. Odložení ve stoje za pokusu s přivoláním, opět teda klus a reakce na povel výborně po tom zaujmutí polohy, byl ještě potom po chvilce takovej krůček. Jinak přivolání velice pěkný, rychlý, přesný přesednutí, přisednutí k noze. Hodnotím velmi dobře horní hranici.
a bod volný. Tady by mohl být závěr trochu rychlejší ten běh a rovnější předsednutí, hodnotí velmi dobře. A por skokem, slabší překus a mezi odebráním předmětu by měl být opravdu dodržený ty 3 sekundy, velmi dobře. To samé u špuhu. Vysílání vpřed, mírně ze šikma, velmi dobře, odložení v pořád, vůrně, celkem, velmi dobře, 94 bodů. Takže hodnocení pro Lukáše Krause, 94 bodů. Je to druhé nejlepší hodnocení, které jsme dnes i včera tady viděli. Já děkuji panu Jaroslavu Wenhauerovi za jeho